Když jsem se takhle jednou odpoledne po skončení tělocviku, asi ve 1:45, před 30 lety vetřel do televizního studia Průmyslovky v Panské ulici, spatřil jsem tam tenhle přístroj. Stál na stole vedoucího studia inženýra Kabelky a mně se hrozně líbil. Začal jsem si ho hned prohlížet. Pak mě vyhodili, protože jsem tam neměl co dělat. Chodil jsem teprve do druháku a navštěvoval úplně jiný obor než obraz a zvuk. Přestože vzpomínky na učednická léta už jsou zahaleny milosrdnou mlhou, na tenhle přístroj jsem nezapomněl. Když se před několika dny naskytla možnost jeden kus získat, neváhal jsem ani chvilku a přivezl si ho domů. Sony nabízel jednopalcové videorekordéry řady EV od roku 1963 až do začátku 70. let. Během této doby byla na trh uvedena řada modelů, přičemž ten, který máme právě před sebou, nese označení EV320 a pochází z roku 1969. Pro svou vysokou spolehlivost, která byla vždy příznačná pro firmu Sony, ale především pro možnost přehrávat stojící obraz, mrtvolku, byly stroje řady EV dováženy do Československa pro medicínské účely. Konkrétně jako záznamová zařízení k rentgenům. Jako důkaz poslouží inventární štítek na tomto kusu. Tento rekordér byl majetkem Obvodního ústavu národního zdraví v Chomutově. Vynikající technik a kolega sběratel Zdeněk Navrátilík poskytl kompletní technickou dokumentaci, ve které jsem se dočetl další zajímavé věci. Například, že pozdější modely řady EV disponovaly funkcí letmého střihu, funkcí insert a poradili si i s barvou. To díky down konvertoru barvonosné, který byl nejdříve řešen jako externí bedna, takzvaný color pack, později se ho už podařilo nacpat dovnitř přístroje. Pro demontáž samotného deku z bedny je potřeba dole vyndat 4 šrouby a potom dále několik šroubů, které jsou po obvodu přístroje. Ještě jsem se zapomněl zmínit o hmotnosti. Není zrovna malá, je to asi 36 nebo 37 kg a to z tohohle soňáka dělá přístroj bez nadsázky dvoumužný. Jak se dalo tušit, prostor uvnitř je využit téměř beze zbytku. K vidění jsou 2 mohutné motory, které jsou obloženy deskami s elektronikou. A to vše propojeno mocnými tlustodráty. Tehdy se na těchto věcech nešetřilo a bylo to dobře. Regulace rychlosti posunu pásku i regulace otáček bubnu videohlav je řešena způsobem obvyklým pro komerční rekordéry té doby. Asynchronní motor s pomocným kondenzátorem je napájen přímo ze střídavé sítě. Točivý moment je z motoru na buben videohlav přenášen s pomocí plochého řemenu. Rychlost pohonného motoru a převodový poměr soukolí je volen tak, aby otáčky skeneru byly nepatrně vyšší, než jsou otáčky požadované. Rychlost hlavového bubnu tedy řídí servosystém mírou sycení magnetické brzdy, která je součástí hřídele skeneru. Regulace rychlosti posuvu pásku kapstanu je zase řešena způsobem, kdy velký, silný asynchronní motor je podporován ještě malým stejnosměrným motorkem. V našem rekordéru se na motorku zachovala servisní poznámka. Veliká škoda je, že není datována. Plošné spoje jsou situovány součástkami směrem dovnitř. Směrem ven jsou umístěny pouze nastavovací odporové trimry. Mr. Sony si totiž vždycky dal záležet, aby jeho zařízení šla výborně servisovat. Tuhle svoji vizi, tenhle svůj záměr si ale velmi kazil. Velmi si ho kazil tím, že jeho výrobky byly zpracovány tak a natolik kvalitně, že vlastně ani žádný velký servis nepotřebovali. Celý vnitřek přístroje, na to, že mu je už 50 let, působí neobvykle zachovale. Všechny gumové části se zdají být v pořádku. Přichází tedy okamžik pravdy, kdy zkusím EV320 zapnout.
Po vytažení ovládacího prvku Power je slyšet cvaknutí a rozbíhá se hlavní pohonný motor. Po stisku tlačítka Standby, pohotovost, se rozbíhá i hlavový motor. Chvilku motory nechám běžet, jestli se nezačne od někud kouřit, ale nezačalo. Motory si jemně ševelí, můžu tedy přístroj otočit a vyzkoušet funkci mechaniky, funkce transportu. Všechno zdá se šlape, je na čase najít nějaký pásek, ale pro playback udělám ještě přípravu. Tady beru speciální symetrizační člen pro zvuk a také musím připojit monitor. Na monitoru je po připojení přes klasický Amphenol vidět krásný šum z demodulátoru. Za pomocí mírného násilí strhávám jistící gumový špunt a na trn unašeče nasazuji první cívku s páskem. Žádná ze dvou cívek, které jsem ke stroji získal, není nijak označena, není nijak popsána, takže uvidíme, co se na nich bude skrývat. Jedna z variant je, že pásek vůbec nebude strojem procházet, protože se okamžitě přilepí na buben. K tomuto jevu dochází u starých soňáckých pásků bohužel velmi často. Vypadá to, že tohle nebude naštěstí ten případ, což je výborné, takže odtočím ještě kousek, musím zprovoznit zvuk a také už vidím, že na pásku je nahrávka, takže pustíme play a budeme se divit. A hele, ono to hraje. Na pásku je sice vidět stopa podélné rýhy, to je ten dropout v horní části obrazu. Ani nahrávka jako taková není bůh ví jak kvalitní, no ale stroj bojuje statečně. Tak se budeme dívat kousek dál. Případně zkusím nahrávku ještě trochu popohnat, jestli se to za pár minut nezlepší. A to není pěkné, to se na vás řekne, a to není pěkné, to se na vás řekne. Plavat úřady nemáme zapotřebí, někdy jsme spolu dítě neměli. Skutečně dobrá zpráva je, že pásek není zmedovatělý a že prochází dobře, zdá se, že ani nešpiní příliš hlavy. Dokonce i counter počítá. To přece u starých magnetofonů není zvykem. Tam je vždycky ten tenoučký řemínek přetržený, rozteklej, zmizelej. Zkusím to trošku přetočit dopředu, uvidíme, jak bude nahrávka vypadat o kus dál. Přepínačem se dá na měřáček poslat jeden ze 3 údajů, úroveň audio 1, audio 2 a síla RF signálu. Tlačítko audio monitor nedělá nic. Asi se uplatní v jiné situaci. A telegram dostanete, až vyslechnete, jak se mi jeví svět. Ani sám ministr pošt vám nepoví, co v telegramu stane. Tohle je o mnoho lepší. Obrázek už krásně sedí, ani se nehne. Zkusím funkci skew, neboli napnutí pásku okolo bubnu. Tím by se mělo vyeliminovat to časové ustřelení při přepínání hlav. Je vidět, že to reguluje, ale ideálního stavu nelze dosáhnout. Pásek se holt věkem prodloužil nebo smrsknul, zkrátka už jsme s regulací skew mimo rozsah. To samozřejmě vůbec nevadí. Tohle je ukázka zpomaleného playbacku, funkce slow motion. Hlavy jsou pochopitelně pevné, nejsou vychylovány, takže porucha přebíhá přes obraz, ale když se obraz zastaví a zastaví se vhodně ve správný okamžik, tak se rušák posune do vertikálního zatemňovacího intervalu, no a přehrávaný obraz, přehrávaný půlsnímek je dokonale čistý.
teď si dovolím vzít rukou jemně za cívku a skutečně velmi snadno se dá docílit stavu, kdy se rušák vyžene mimo obraz a ten stojící půlsnímek se přehrává neustále dokola 50krát za vteřinu 24 hodin denně. Přitom se ale nezanese hlava, neprošoupe se ta jedna stopa, která se hobluje furt dokola, prostě to sedí a funguje. Troufnu si tvrdit, že tohle je asi ten hlavní důvod, proč se právě EV320 pořizovaly k rentgenům. Zcela postačí natáčet několika vteřinové živé sekvence, ty si potom zpětně pomalu odkrokovat, vybrat si ten nejpoužitelnější snímek a ten studovat. Zdeněk Navrátilík tvrdí, že právě pro medicínské účely bylo zakoupeno, dovezeno asi 100 strojů. Vzhledem k ceně jednoho rekordéru EV320, která byla zhruba $5000, to byla docela slušná investice, která se ovšem výborně vyplatila. Bylo to zkrátka pro daný účel ideální zařízení, i když cena byla docela vysoká, $5000 nebylo tenkrát málo. Zase na druhou stranu profesionální dvoupalcové stroje stály 10krát i 20krát víc. Další funkcí, kterou vyzkouším, je právě inzertový střih. Schopnost vkládat sekvence do již existujícího záznamu je naprosto zásadní věc pro produkční práci. Možnost navazovat na sebe plynulé scény bez jakýchkoliv poruch, převalení obrazu, drbnutí a podobně nebyla v té době u komerčních zařízení tohoto typu vůbec samozřejmá. Pro dosažení uspokojivých výsledků je totiž potřeba mít na bubnu, kromě rekord playbackových hlav, také hlavy mazací. A jak je možno právě v tomto okamžiku sledovat na monitoru, také inzertový střih chodí naprosto bez chyby. Jak ten zázrak vypadá zblízka, se právě podíváme, sejmu ochranný plastový kryt dramu. Na plošném spoji se skrývají první stupně zesilovačů pro slaboučký RF signál, je tady také relátko, které přepíná hlavy buď na čtecí nebo záznamový zesilovač a je nutno také poznamenat, že tento skener již nepoužívá pro signál kartáčky, ale k přenosu signálů mezi pevnou a rotující částí se používají vysoce přesně zkonstruované transformátory. Jejich asi hlavní, největší a nespornou výhodou je to, že jsou bezúdržbové a nepodléhají žádnému opotřebení, jsou věčné. Oproti tomu jakýkoliv slip ring, rotující kroužek, se časem ošoupe, oběhá, což má za následek zvýšení poruch v obraze, různých nežádoucích jisker a podobně. Zde je vidět, jak funguje regulace tahu pásku, regulace přítlaku. Ovládacím prvkem se mění protitah na brzdícím ramínku. První pásek je tedy prozkoumán, teďka jsem ho smotal a zkusím se podívat na videohlavy, jestli nepotřebují vyčistit. V dolní části bubnu je otvor, kam se dá strčit prst a s jeho pomocí potom otáčet diskem. Hlavičky je tak možné dostat do patřičné polohy vhodné pro jejich čištění. Teď se ukáže, jak moc pásek zanáší. Je vidět, že vůbec. Já žasnu. Tudíž je možno přikročit s důvěrou k druhému pásku, založit ho a podívat se, co na něm je. Druhý pásek už je téměř založen, cívka je opět bez jakéhokoliv popisku, i když pozor, tady je tuškou napsáno OUNZ, tak schválně uvidíme, jaká zpěvohra tam bude tentokrát. Nevím, snad jsem to trošku zakřik, protože tyhle obrázky, to bude o poznání menší sranda než ty z první cívky. Kapstan si ale odmítá sednout. Servo nedrží.
trekking je v pytli. Obraz je vzhůru nohama a běží pospátku. Z audiokanálu se místo zvuku ozývá 50kové prdění. Co to všechno znamená? Na základě svých, dejme tomu, zkušeností si troufám tvrdit, že tohle je typický projev situace, kdy se pásek přehrává pospátku. Proč je to doprovázeno efekty, které jsem právě vyjmenoval? To je malý kvíz pro ty nejvěrnější příznivce kanálu. Dobrý, stačí. A teď pomaličku zpátky a zase dozadu. Tam je hypermotilita. Následující záběry dokazují, že tento stroj nesloužil jenom k zábavě, ale také pomáhal při péči o zdraví. Ještě víc, můžete rychleji, výborně, ještě kousek, ať kam to bude. Dobrý? Dobrý, a teď zpátky a udělejte záklon. Dost? Dobrý. A teď to zkuste, jestli by to šlo teda trošku rychleji. Dobrý, stačí zůstat. Je mi líto, ale kapstan si stále nesedl. Nevím, či to může být, bude to chtít prozkoumat signál control tracku, co z toho vlastně leze. Každopádně, soudě podle papírku, tento pásek zanáší o poznání víc než ten minulý. Před úplným závěrem tohoto klipu si dovolím pustit ještě pár vteřin tohoto unikátního záznamu, který krásně dokumentuje jednu ze zobrazovacích technik, které se v naší medicíně používaly v 70. letech minulého století. Udělejte předklon teď, pomalu. Ještě víc, ještě víc se předklánějte, dost. A teď se zaklánějte. Tam se šoupe ta dvojka dozadu. No. Ještě víc, ale myslím, že se to rozhodí lehčí. Teď mi utekla z obrazu. Stop. A teď zase totéž dopředu. Nyní jsme se dostali na úplný závěr tohoto klipu. Chci poděkovat všem, kteří vydrželi až do konce a chci vyjádřit svoji radost a uspokojení nad tím, že televizní technika nesloužila jenom pro legraci a zábavu, ale také pomáhala chránit a zkvalitňovat lidské životy. Děkuji za pozornost a nashledanou.